Jakmile se chceš hraním počítačových her živit, tak kromě hraní tě čeká ještě spousta dalších povinností. A tyhle povinnosti sumarizuje vlastně hráčská smlouva, kterou budeš podepisovat s tou hráčskou organizací. A tyhle povinnosti je dobrý nebrat na lehkou váhu. A je to vlastně to, co dělí toho profesionálního hráče od toho amatérského. Protože ten hráčský výkon je jedna věc, ale to, jak ten hráč vystupuje, to, jak se chová, je v podstatě možná skoro jako mnohem důležitější, protože bez toho ti tu příležitost nikdo nedá. První oblast je trénink. Jednak je důležitý chodit na ten trénink včas. Pokud nepřijdeš včas, tak plejtváš časem svých spoluhráčů, a trenéra a dalších lidí, který se tě snaží někam posunout. To znamená, přijít včas je v podstatě vyjádření respektu k práci těm ostatním lidem. Nejhorší je, když nepřijdeš na trénink a nedáš ani vědět. Proto je třeba dobrý používat týmový kalendář. To znamená, mám nějaké zkoušky ve škole, jedu někam k babičce, jedu na prázdniny, mám dovolenou. Dát o tom vědět. No? Protože podle toho se potom plánují bootcampy, plánují se mediální dny a dát pak dohromady těch 5 lidí bez toho, aby jako oni používali ten kalendář, je strašně těžký. Přesto se dostáváme k bodu 2 a to je vlastně tvoje veřejné vystupování, tvoje image. Jakmile jsi profesionální hráč, tak se na tebe kouká nejenom tisíce diváků, ale taky partneři, který v podstatě platí tvůj plat, jo? Který platí to zázemí, který ti tým může dát. A partneři se nechtějí koukat na někoho, kdo se veřejně neumí chovat, jo? Kdo má třeba nějaké rasistické vystupování, jo? Kdo je sprostý, kdo nadává, kdo ale třeba se ani neřídí hodnotama toho klubu. Jo? To znamená, pokud my říkáme, hele, e-sport je sport a musí se podle toho chovat a musíš se nějak jako stravovat a musíš jíst a musíš se hejbat, tak je blbý, když si potom jako na storyčka dáš, jak se láduješ pizzou o půlnoci a zapíš to kolou, jo, a hraješ do 4 do rána. Prostě to pak přesně buduje ten image. Jednak v očích partnerů, který tě pak nechtějí sponzorovat, jednak v očích rodičů, všech rodičů, ale i těch dětí, co se na tebe koukají, pro který ty jsi vzor. Jo. A takovýhle lidi, s nima my vlastně nechceme spolupracovat a nechce s nima spolupracovat v podstatě žádný tým. A zase, můžeš být dobrý, jak chceš ve hře, ale pokud se neumíš chovat, neumíš vystupovat veřejně a neumíš se řídit těma hodnotama, který ten klub dostává, tak potom opět nemůžeš dělat e-sport. A to třetí povinností je podílení se na obsahu toho týmu, respektive obsahu pro fanoušky. Jo, spousta hráčů si neuvědomuje, vlastně jako pro koho ten e-sport dělá. Jo, oni si myslí, že to dělají, já nevím, pro nás, jako pro ten tým, to, že někde hrajou a že jim za to budeme platit. Jo. Ale vůbec si neuvědomují, že to dělá pro ty lidi, kteří na to koukají. Jo, a že aby ty fanoušky měli, tak si musí budovat nějaký osobní brand a něco pro ně dělat. Jo? Nechat tým nahlídnout do zákulisí toho týmu, a nechat jim trošku jako nahlídnout do třeba svého života, jo? Dělat nějaký zajímavý content pro ně, třeba i edukativní, jo? Pomoc jako těm fanouškům se zlepšovat v tom Counter-Strike. Jo? Toho obsahu může být strašně moc, ale je extrémně důležitý, protože pokud na to nikdo nebude koukat, pokud to bude opravdu jako jenom hraní, tak za to vám nikdo moc nezaplatí. Za to vlastně máš prize money, kterýma se ale nikdy neuživíš. Jo. Tohle vlastně může být i tvoje největší konkurenční výhoda, protože hrozně málo lidí to dělá. Na druhou stranu, pokud se opravdu na těch věcech budeš podílet, pokud budeš dobře vystupovat a ten content pro ty fanoušky dělat, tak nejenom ty sponzoři, ale i ostatní týmy, všechny subjekty v tom e-sportu uvidějí, že jsi profík a budou s tobou chtít spolupracovat. Čtvrtý bod je cheating. Extrémně důležitý. A nemůžete se divit, že třeba ve smlouvě za cheating bývají poměrně vysoké pokuty. Jo? Protože to není tak jenom, že si zkazíte jméno sobě, ale vy ho extrémně zkazíte tomu klubu. Jo? Ten klub díky tomu, že budete třeba někde podvádět, může přijít o v podstatě výhry na některých turnajích, ale hlavně o svoje jméno před těma sponzorama. Někteří sponzory se normálně můžou rozhodnout, že ten klub nebudou sponzorovat, což znamená milionové škody pro ten klub, jenom díky tomu, že jste si někdy stáhli nějaký nepovolený program, anebo že jste využili nějaký bug ve hře, který se nesmí. Jo? To znamená, takže nikdy v životě nečítovat. K pátým bodem, strašně důležitým, který je v každé smlouvě, je zákaz konkurence. To zní jako hrozně obvious. Jako sám jsem byl překvapený, jak často jsme se setkávali s tím, že ty hráči jako si mysleli, že když je to najednou přestane bavit, nebo je osloví někdo s lepší nabídkou, že jako ten klub je vlastně nechá jednoduše přejít do jiného týmu. Na druhou stranu musíš brát v potaz, že ten klub za tebe musí najít nějakou náhradu. A hlavně, že ten klub ti věnoval spoustu času, jo? Jako ty trenéři, a to vůbec jako tě najít ten tým, jo? Dát ti to vybavení, dát ti ty prostory, dělat bootcampy, jako cesty na ty turné. Investoval do tebe strašně moc finančních prostředků a času, takže je fair, když ten klub, kdyby si chtěl přijít někam jinam, že
ten klub tě prostě prodá, jo? Že za tebe něco dostane nazpátek, aby si za to zase mohl najít hráče, který tě nahradí. Jo? Jo? Jedna věc je smlouva, ale druhá věc je taky, jakou imidži to buduje. Jo? Ty týmy se mezi sebou baví, ty týmy si říkají, jo, jak na tebe bylo spolek, jako za jakých podmínek si odcházel. Jo? A jakmile tohle uděláš jednomu týmu, tak ty týmy se řeknou a ten další už tě stejně za chvilku nebude chtít vzít. Jakmile projdeš všema týmama, tak už nebudeš mít kde hrát. Jo? Takže ta lojalita je extrémně důležitá. Na přecházení mezi týmama to není nic špatného, ale pokud chceš jít do jiného týmu, tak první, co by si měl dělat, a to je ve smlouvě, dát to vědět svým vedení. Poslední, šestou povinností je mlčenlivost. Taky strašně důležitý. V podstatě, kdykoliv se dějou nějaké změny v organizaci, kdykoliv se třeba spouští nějaký nový projekt, anebo kdykoliv se řeší nějaké problémy, jako mezi tebou, problémy v týmu, jako problémy v organizaci, vždycky je důležitý, aby tyhle věci se řešily interně a hlavně se nedávaly na sociální sítě. Jo? Ale ani nepsala svým kamarádům, kteří to někde líknou. V podstatě tohle může strašně poškodit jméno té organizace, jméno těch partnerů, ale hlavně to může strašně poškodit tvoje jméno. Jo? Protože nikdo nechce spolupracovat s hráčem, který neumí udržet jako věci interně, jo? Který má potřebu prostě řešit třeba problémy v týmu na sociálních sítích. Jo? S takým hráčem prostě nikdo nechce spolupracovat. Když to shrnu, a profíka z tebe nedělá to, že ti za hraní někdo začne platit, ale profíka z tebe dělá to, jak se chováš a jak si plníš svoje povinnosti.